Dobrý den, dámy a pánové. Zdravím v našem rozhovoru Kláru Spilkovou. Dobrý den, zdravím. S Klárou jsme si rozhovor stejně jako s Ondrou Lízrem přetočili, protože zítra letí do Ameriky na svátky a chystat se na další golfovou sezónu. Takže dáme takový 10-minutový rychlej vstup a položím jí zhruba 3 nebo 4 otázky. Klárko, v první řadě díky moc krát, že jste si udělala čas na vstup do našeho golfového fóra. Ráda. A první otázka se motá, jak jinak v dnešní době, okolo trošku jiného golfového příběhu. Je to příběh Ondry Lízera, který rozhýbal zase golf trošku dynamičtějším směrem a všechno se teď tak trošku motá okolo něj. Je to paradoxně pro vás vlastně příjemný, že po těch 10 a možná víc letech ta pozornost se trošku odklonila na chvíli jiným směrem a vy můžete trochu vydechnout z toho, že veškerá očekávání a naděje byly vkládány vlastně do vás? Já to asi tak úplně neberu nebo nevidím, ale samozřejmě jako všichni jsem moc za Ondru ráda, protože vím, protože s Ondrou se vlastně už od malička známe a strávili jsme na reprezentačních výjezdech spolu spoustu času a takže si myslím, že to má takovou jako přidanou hodnotu pro mě a je to úžasný a protože i vím, kolik práce zatím je se někam takhle dostat akor v tom mužském golfu, kde ta konkurence je doopravdy obrovská, takže ještě jednou Ondrovi gratuluju. Ondra vlastně říkal, že když jsem mu podobnou otázku, nebo když jsem se ho ptal, tak říkal, že si myslí, že za ním už teď snad v nějakým rychlejším sledu budou následovat vlastně další hráči. Ta cesta je, dá se říct, už prošláplá jak v mužském, tak v tom ženském golfu. Vy jste právě na nějakou takovou následovnici poměrně dlouho čekala, ale teď ta konkurence v golfu a ta základna i českého golfu je poměrně velice silná, takže se dá očekávat, že i v ženském golfu vás budou následovat další hráčky. Je to tak, jak říkáte, být první je vždycky to nejtěžší, takže Ondra udělal obrovskou službu pro vlastně spoustu nadějných a mladých hráčů, kteří přijdou po něm, protože už vědí mentálně a psychicky, že je to možný, což v naší zemi vždycky tak nebylo bráno, takže jak říkám, udělal obrovskou i službu vlastně lidem nebo hráčům, kteří přijdou po něm, což je úžasný. Rozumím tomu. Další otázka se týká vlastně toho, to fórum, které pořádáme, tak jsme si dali za cíl nebo jeden z cílů vlastně ukázat lidi, projekty, který nějakým způsobem vystoupili z řady, dělají věci inovativně, přemýšlí nad nima trošku jiným způsobem a nebojí se riskovat. V tomhle ohledu bych se rád zeptal vlastně vás, jak byste charakterizovala sama sebe, jestli spíš hledáte hodně nové cesty, zkoušíte, riskujete, anebo jste jakoby konzervativní a teď myslím samozřejmě jakoby v té svojí sportovní kariéře k přístupu ke golfu. Já si myslím, že ten sport, co dělám, nebo obecně asi sport je víc riskantní a věci vlastně se hodně mění, pořád cestujete a musíte se hodně přizpůsobovat, takže je lepší vlastně zůstat hodně jako, jak bych řekla, open-minded. A zase je ale fajn zůstat u takových těch věcí, co vám jako fungují a mít tu vaši jako pevnou základnu, tomu říkám, takže jsou některé věci, které víte, že vám budou fungovat a je důležitý s ním, je pořád dělat a pořád dělat a vlastně věřit v ně. A potom někdy, když třeba věci nefungují a vy cítíte, že byste chtěli něco udělat jinak, tak je právě taky důležitý to zkusit a udělat jinak. Takže si myslím, že tam jsou tady ty dvě roviny, kde je potřeba najít ten balanc. A už jenom s tím, jak sportovci hodně cestují a přizpůsobují se novému prostředí, novým kulturám, vlastně třeba nové trávě, že jo. Takže je to hodně takový o přizpůsobování a občas i experimentování.
To je pravda, že v golfu vlastně člověk musí pořád reagovat na nějaký situace, na který nutně nemusí být připravený a je to hodně o té schopnosti se na to adaptovat. No, to zase, je fajn právě jako být na té situaci připravený, takže jako pak v tréninku už na to být připravený a vědět, aha, tak to už jsem si zažila a vím, že to dokážu, nebo vím, že to prostě zvládnu udělat. Jasně. Ondra se vlastně dotknul ještě jednoho tématu a to bylo trénování nebo vlastně rozvoj po golfové stránce juniorů nebo řekněme třeba dětí do 14-15 let, kdy vlastně jsme se bavili o tom, jak se golf v posledních letech změnil. Že je to opravdu hodně o tom jakoby o té riskantní hře, i když samozřejmě nebo o nějaké míře toho risku. Ale prostě Ondra a jeho názor na to byl takový, že do určitého věku je potřeba nechat ty děti opravdu hrát razantně, agresivně a potom vlastně course management se ladí až později, tak jak ty hráči vlastně sami mentálně vyzrávají. Švihovou rychlost a tu dynamiku vlastně potom už nikdy moc nemají šanci dohnat. Je tohle stejně třeba v dámském golfu, jak se i dámský golf v tomhle ohledu mění? Já si myslím, že je to možná trošku jinak, protože si asi obecně myslím, že právě v takovém tom vývoji těch 13-15 taky je potřeba dávat trošku pozor, že jo, na to tělo, aby se nějak zbytečně nepřetížilo, protože když si něco uděláte, tak by se to potom těžko dohání, takže to chce, určitě je to skvělý nápad a asi to chce nějak jakoby podchytit, aby se to třeba nepřehnalo. Ale takový balans přesně mezi tou dynamikou, tou technikou a tak jako zkoušet asi všechno a vědět, jak vám to vyhovuje. Ale já bych řekla třeba za mě, si myslím, že všichni hráči nebo hráčky by měli obecně jako hrát delší hřiště rozhodně, protože na těch hřištích, co trénujou, tak to potom úplně neodpovídá. Jo, takže on je tam potom velký skok z toho amatérského do toho profesionálního golfu. A může to být i takový vlastně trošku šok, což i třeba já jsem si osobně jako zažila, protože neví člověk, do čeho jde, že jo, je to nová zkušenost a pak se zase musí přizpůsobit, ale určitě jde se už na to jako právě připravit trošku. A je to třeba pro mě to jedna z těch prostě hráčů hřiště a dělat si to už jako na těch tréninkzích těžší. Dělat si to prostě obecně tady ty věci těžší a i když si budete myslet, že já nevím, to nedává smysl, tak, že přece tady to hřiště takhle dlouhý nikdy nebude hrát, no ale když to potom přijde, tak už aspoň jste na to připravený, že jo. Takže a na té profesionální a na té nejvyšší úrovni ty hřiště se hrajou strašně dlouhý. Takže třeba tohle jako pro mě je taková důležitá asi věc do toho tréninku. Prostě dělat si to záměrně jako těžší a být schopnej se trošku dát jako pod ten tlak. Samozřejmě ne úplně pořád, jo, protože taky nechcete žít pořád prostě pod tlakem. Čím víc se takhle budete jako zkoušet, tak si myslím, že pak pro vás ty věci během třeba těch turnajů budou mnohem jako jednodušší. Jo. Takže pak, když budete pod tím tlakem, tak to nebudete vnímat tak jako, že je to něco velkého. Teď skočím zase úplně k jinému tématu. Vrátím se k tomu, že vlastně v momentální situaci máme hráčku na LPGA Tour, máme hráče na European Tour, máme hráče a hráčku, který aspirují na to, aby si zahráli v příštím roce olympiádu, což je situace, o který jsme téměř jako ani nedoufali, řekněme 5-10 let zpátky a teď je tady. Je to z pohledu mnohých lidí obrovská šance obnovit vlastně nárůst počtu golfistů, znovu více popularizovat golf. Vy se určitě pohybujete i mezi lidmi, kteří třeba golf nehrajou, i když jich asi bude možná menšina. Dokážete popsat, jak vnímáte, nebo kde z vašeho pohledu je ta bariéra, proč třeba víc lidí nehraje golf, proč nepřichází tolik nových hráčů a co vám třeba o tomhle říkají vaši přátelé a kamarádi, kteří právě ještě golf nehrajou? Určitě, jak říkáte, olympiáda
je prostě celorepubliková záležitost, nebo takhle celosvětová záležitost. A olympiáda opravdu s těma lidma hodně hýbe, což je úžasný. Já jsem si to už sama zažila, když jsem vlastně byla v Riu. A já si myslím, že golfu by trošku pomohlo, jako, protože golf má hodně samozřejmě pravidel, že jo, je tam dress code, takže jako umět to nějak líp zpřístupnit i obyčejným jako lidem, jo, což si myslím, že už se třeba děje, Česká golfová federace dělá spoustu takových akcí, ale i tak jako umět ten golf trošku zpřístupnit víc jako lidem. Jo, jsou třeba, v Americe jsou třeba drivingy, kde vlastně přijdete a jenom pálíte a můžete si dát do toho pivo a můžete mít na sobě džíny a prostě tričko, který nemusí mít úplně límeček, tak možná třeba něco takového jako vymyslet. Prostě umět trošku to víc jako s přístupním lidem, jako když jdete třeba na bowling, jo. Neříkám, že by to úplně takhle mělo být, když potom lidi půjdou na hřiště a půjdou opravdu jako hrát turnaje, je to samozřejmě je asi důležitý, aby měli pojem o tom, co je golf a jaký jsou pravidla, to neříkám, ale možná třeba takovýhle jako driving range, to je takový asi můj jako pocit, který z toho mám já. Je to jakoby tak, že vlastně ty pravidla nebo ta etiketa je dneska zažitá všude jakoby stejně a člověk přijde do prestižního nebo prostě do nějakého poměrně drahého klubu nebo na golfové hřiště a nebo vlastně když přijde na malou téměř jako vesnickou devítku nebo na driving, tak se od něj očekává to samý, přitom vlastně by dávalo logiku, že by tohle to mělo nějaký taky odstupňování. Možná by mohlo. Bylo by to určitě pro ty lidi asi jako přístupnější, si myslím, no, z tady toho pohledu. Klárko, já vám moc krát děkuju. Bohužel nás tlačí čas a vás možná trošku taky. Takže opravdu děkuju za podporu, že jste si udělala tu čtvrt hodinku na nás a držím palce do další golfové sezóny. Krásné Vánoce a ať se vám daří. Taky. Mějte se. Naschledanou. Naschledanou.